Tak, deti, dneska si spolu postavíme veľký domeček. Pomôžete mi? Tak, poďte, dáme si základní kostku. Toto ven. Tak, tady si postavíme. Jednu. Tak. Adamku, proč mi tady ten velikánský kvádr? Ten je velký, že? Tak, dáme tady. Tak, dáme tady střechu nahoru. Tak, dobrý, Viktorko, drží to. Teď vezmem tady ten komín. Se skládáme ho tady vedle? Ani. Tak Alenka vezme taky, pojď. Já vezmu ten. Ty vezmu ten třetí, dej to tady nahoru, Ani. Tak. Ještě nahoru, výborně. A kde máme střížku? Kde máme velkou střechu? Tady je velká střecha. Tady je velká střecha, tak. Ještě dáme tady tuhle kostku. Vyjde nám to? Takhle ne, tak počkej. Tady dáme velkou střechu. Adamku, držíš? Andělko, počkej, dáme tady velikou střechu. Ještě. Moje nám to drže? Tam je Pavel. A tady si dáme ještě velkou střechu. Ten je krásný. No, já myslím, že dům máme hotový. Šikovní z tebe, zapotkejte si. Nastěhujte se. A jdeme se tady zabydlet? Zabydlíme se v domečku. Ale kde mám já místo? No, tady si můžeš třeba sednout. Nebo se tady můžeš schovat. Dobrány, podívej. Já se vám bydlím. Půjdem. Tak, jak se vám tady bydlí? Dobře. Dobře se nám tady bydlí? No to je paráda. Teďka